Čau, zde vidíte Polígana, tak chtěl bych tě pozvat na naší předvánoční, ty někdy label tour. Já se představuji komplet všichni MCs, takže dorážej speciálně 6.12. do Skořeněc, do klubu Rockset. My jsme dlouho nehráli, doraž nám ten Kedy Level Family. Budeme točit videoklip k našemu label tracku, kde se můžeš objevit, pokud budeš pořádně zvedat své podpaží a ukážeš nám prostě svých chlupatý vánoční podpaží. Jelikož tohle tour je zásadní, takže 6.12. Rockset z Skořenice, TNKDLBL.